Jde na něco upozornit. Jestli se bere, my se zase něco dozvíme, jako tě znovu překvapí, tak jako minule v kanceláři, můžeš ty být jistý, že všichni podpoří. A to až do té míry, jak jen to bude mít. Dobře, to jde lehce. Ročí nezatelefonuje. Tudím za určitě, už o tebe má starost. No, tak jiný stres tě není. A Daniele, vezeš mi na nervy. Vítám vás, vaše kabáty, prosím. Ano, jistě. Děkuji. Paní, se děkuji. Děkuji, kolik pěkný, pane, tady je kvůli. Dovolíte? Ne, děkuji.